Krásný dobrý den, milí diváci. Já vás opět vítám u dalšího rozhovoru. A tentokrát bych přivítala muže, na kterého jsem se moc těšila. Je to Roman Slabihout. Ahoj, Romane, vítej. Taky zdravím všechny a taky jsem se moc těšil. I když teda, jak jsem říkal v úvodu, nebylo to, že bych nemohl dospat, ale už jsem cítil, jak se to všechno připravuje, i to moje tělíčko, jak se připravuje, jak se tam dějou změny energie. Tak to máme velikou radost. Ještě na úvod, než se ponoříme do tvého tématu, se kterým se chceš podělit s diváky, bych tě ráda představila, nebo ještě naopak trošku lépe. Já tě poprosím, aby si se představil, protože pro tebe je důležité sdělit divákům tvoji životní cestu. Tak pojďme do toho. No, tak než se pustím do nějaké životní cesty, což bude jakoby vyprávění trošku na delší časový úsek a budu se muset hlídat samozřejmě, tak bych chtěl říct, co vlastně jakoby dělám vůbec. Že jo. Pracuji s různýma úrovněma vědomí, vlastně pracuju vlastně. Já bych řekl spíš cestuju, protože pracovat je jenom pro člověka, aby si to nějak pod tím něco jakoby představili, jako jo, ale ve skutečnosti je to zavádějící slovo, že jo, pracuju. Takže spíš cestu těma úrovněma vědomí tím, že vlastně jsem jimi jakoby prošel, protože můžu vždycky dát dál nebo sdělit něco, čím vlastně člověk jakoby prožil. A to je potom ta jeho vnitřní mapa, která prostě může říct, že tady za rohem je tady tohle a tady tohle a tady je pozor, nezakopni, jo. A je to úplně normální, nemusí to být žádný EZO. Takže spíš jako cestuju těma úrovněma, abych byl srozumitelný, anebo abych mohl dělat věci, co se týče jakoby pomoci odpoutávání vlastně těch zátěží, různých limitů, vzorců, programů, který se dokážou velice rychle smazat v tom vyšším poli vlastně toho jakoby vědomí. Jo. Takže pomáhám vlastně jako zprůchodňovat to napojení sama na sebe, kdy vlastně ten prostor vnímání sama sebe je velice úzký, takže ani nevnímáme, nemůžeme ani vnímat tu naši skutečnou sílu, protože se do něho promítají různý strachy, obavy prostě, očekávání, zklamání, nebo že se něco špatného stane. A tím pádem vlastně my nemůžeme úplně jakoby vstoupit do toho většího napojení na sebe. Nicméně vlastně, když chceme žít něco nového v nějaké jakoby důvěře v ten život, protože to je základ v současné době, důvěra je nejcennější artikl, protože není nikde. Nikdo nikomu nevěří systému a tam dá, a nakonec ani svým nejbližším, ani sám sobě. To jsou už takový větší extrémy, že nevěří ani sám sobě. Takže tam je důležitý se z těch věcí vlastně jakoby dostat. A to nový je vlastně ta důvěra jako v ten život, že vlastně opravdu si to člověk fyzicky osahá, že ty věci můžou fungovat úplně zcela jinak. Fyzicky v této realitě nebavíme se o nějakých jemnohmotných světech a nějakých jako jiných věcí vlastně. Jo, ale o fyzickém tvoření zde v této realitě, jo, kdy vlastně jako tomu můžeme říkat zázraky, ale ve skutečnosti to žádný zázrak není, protože vy vlastně, když se dostanete do této frekvence a ani nevíte, že se tam dostanete, prostě najednou tam jste, tak je pro vás samozřejmě prostě jít a prostě někde uvidím dveře, otevřu je, podívám se, sáhnu, něco vyndám a teďka najednou feedback těch ostatních, najednou, Ježíši Maria, tam se udělal otvor, stal se zázrak. A já říkám, co blbnete, já jsem otevřel dveře, ale oni je nevidí. Romane, máš nějaké techniky nebo zaměřuje se spíš na fyzické tělo? Pojď trošku konkrétně prožitek, to přiblížit. Prožitek musí být přes fyzické tělo. Žádné jako cestování vlastně, já nevím kam, jo. Je to vlastně být tady a teď pevně ukotven zde na zemi a prožitek vlastně sama sebe skrze tělo, protože toho se nejvíc počítá, jo. Protože vlastně, když vlastně přesáhnete tím rozšířením vlastně té frekvence hranice svého těla,
tak najednou zjistíš, že vlastně nejsi, že ve svém těle, ale to tělo je v tobě. Že ty to tělo tvoříš. A to už tam se jakoby mění, vlastně uvažování vlastně a vidění vlastně, pak vlastně člověk to začíná jakoby žít. Ale jsem zase jako normální jako člověk, který se jako potýká a taky dělá, neustále dělám korekce, že jo, neustále mě to také vykopává vlastně a tak dále, ale už vím, kam se vrátit, nadechnout se. No a samozřejmě to dělám velice často, nikdy se nechám strhnout, ale nenechám se v tom, nestratím se v tom. Znamená to tedy, že se držíš uzemněný ve svém těle? Uzemněný ve svém těle a vlastně vnímám sama sebe skrze tělo, protože kam jinam bych chodil, že jo? Jsem tady a teď ve svém těle, jo? A vlastně mohu teďka zažít vlastně prožitek sama sebe skrze tělo. Fyzicky skrze tělo prožitek té existence, toho já jsem, vlastně toho vědomí hmatatelně, fyzicky, skrze tělo. Kdy vlastně vidíš, že můžeš v tu chvíli upravovat tělo, jak se ti zlíbí, jako když luskneš prstem. Něco tam je vychýleného, srovná se to. Ono to ani nejde jinak. Protože jakmile ta vlastně se spustí v těch vibracích vlastně tok energie chodidlama nahoru, tak vlastně, aby to tělo to fyzicky vlastně dalo, aby to jako ustálo tu sílu, vlastně moji sílu, tak vlastně se všechny vychýlení srovnávají, všechny zúžení vlastně jakoby roztahují, rozšiřují, protože to je jako když teče široká řeka a nejenom tam zúžení, tak to udělá. Zrychlí se to a obrovský tlak do toho zúžení, snažící se vlastně ty pevné zdi roztrhat. Takže proč bych si tam udělal nějaký takovýhle stav? Prostě člověk najednou, dělám to tím jemnějším způsobem, kdy vlastně to jakoby začíná jakoby zesilovat postupně. A v tu chvíli tam každý má možnost jakoby projít vlastně a nevystrašit se z toho vlastně, z toho setkání sama se sebou, s tou vlastní silou jako hmatatelně. A osahat si to, že mi to vlastně neublíží, že mi to nekousne a že je všechno v pořádku a že nakonec se mi to líbí. A je to příjemný. Nakonec, jo. Takže jsou benefity toho být spojen se svým tělem? Protože někteří naši diváci, a já se přiznávám a pracuji na tom už několik let, máme tendence spíš ulítávat z těla ven. Jaké jsou benefity toho, že do toho těla se máme vrátit a tu pozornost směřovat? Je to jenom pravda. Mm-hmm. Pravda prostě, jak to je. Protože jako v tom jednotném poli, tak co si budeme namlouvat, jako my můžeme o tom mluvit jako zcela otevřeně, tak vlastně já jsem ty a ty jsi a já jsem všichni a všichni a jsem vším a tak dále. A já tady vlastně, jak je jako benefici ulítávat, tak my jsme tady ty spící bohové, který tady spí a mění si ty těla v té inkarnaci tady, chrápou, zdají se jim ty sny, jo. A říká, já tam cestu v astrálu a teď jsem tam upravil nějakou krystalickou mřížku a tam jsem něco namastil a tam jsem něco převibroval. A co jako? I to je důležitá práce. Utíkají sami před sebou někam, místo aby věnovali pozornost sami sobě a začali se probouzet. Jedině tak můžou pak skutečně něco začít dělat. A známka probuzení, vlastně, jako když se člověk dostává do vyšších frekvencí vlastně, skrze vědomí sama sebe, tak vlastně už tady jako, tak mi ukáž, co uděláš, jo, tam někoho léčím a tak dále. No a co? Tak tady pohni předmětem, zmaterializuj tady jabko, choď po vodě, levituj. A zhmotňování vlastně a tak dále, to jsou další jakoby frekvence toho vědomí. A tam je důležitý se dostat, tam se mění úplně všechno. A nemusíme tady nějakým tlakem a teďka tady někdo vyhrává, někdo prohrává a co jako? A co jako? Ve skutečnosti se vlastně nikdy nic nestalo. To je to nejhorší zjištění. Že vlastně se fakt nikdy nic nestalo. Jo. Dobře, hrajeme to tady,
Některý s verbou samozřejmě, protože nic jiného nevěří a ten strop nechtějí nadzvednout. Jejich volba, akceptují svobodnou vůli, vlastně ve skutečnosti se nikomu nic nemůže stát. Ale fyzicky to bolí, jako co si tady děláme, jo? Různý věci i přes fyzické tělo. Takže jediná cesta je pak jako probouzet se. To znamená neutíkat sama před sebou někam jinam, protože tím probouzením vlastně potom skutečně měníme vše kolem sebe. Jak ten Neo vlastně s tou lžičkou v tom Matrixu, co byl u jedny, a ona mi ji podala, aby ji ohnul. No to nešlo, že jo? A ona mu řekla, ať vlastně se nesnaží vlastně jí ohnout, ale ať si uvědomí pravdu. Že neporušovat svobodnou vůli někoho jiného nějakým tlakem změň se a ohni se a tak dále, to vyvolává protitlak. Že jediná možnost je uvědomit si tu pravdu a ta pravda je, že vlastně já jsem i ta lžička, a lžička je mnou a já se prostě ohnu, jak se ohnu, tak se ohne i ta lžička. Ale až když se ohnu já. Takže pak člověk může vlastně tvořit úplně jiným způsobem a hmatatelně fyzicky. Jo? A všechno se mění. To je důležité. A každý z nás, který se posune o pár kousíčků nahoru, tak každá nepatrná změna nefunguje lineárně. Není tam jedna a jedna jsou dvě. Ovlivňuje to velmi. Další změna ještě mnohem víc. Prostě to jednotné pole toho vědomí. A my teďka lavírujeme furt někde uprostřed, kde vlastně jako nedokážeme furt překonat tu hranici do toho plusu, protože všichni i ti, co ví, jak to vlastně je, tak neustále posuzujou. Tam to je špatný, to je naprd, a tak dále, a tak dále. A to je to mínus, který je taková ta šedá zóna před tím plusem a je taková úplně, člověk tomu nedá pozornost a říká si, že já si v pohodě nikomu neublížuju, jo. Ale prostě, ale je velmi hutná a těžko se z ní dostává, jako přestat posuzovat a dělat tyhle ty věci, jo. A to vlastně, když každý ten malý posun vlastně jakoby otevře jakoby obzor, o kterým třeba ten člověk nevěděl a v tu chvíli začne třeba nahlížet na ty věci úplně jinak a řekne, proč já to posiluju? Proč vlastně tou pozorností vlastně jako ty nefunkčnosti vlastně pomáhám tvořit, že tam tomu dávám tu pozornost? Proč to dělám? Jako? To prostě... A jakmile každý vlastně má takovou moc, jakou my mu dáme. Jakou mu dáme svoji sílu. To máš pravdu. Ideální je určitě, když ty vyšší světy držíme v rovnováze s těmi nižšími, protože zase nemůžeme si hrát tady na to, že to neexistuje, že když někdo opraví krystalickou mřížku, tak je to super práce. Ono to v rovnováze je, ale my v těm nižším světě máme úplně jinou představu, jak by ta rovnováha měla vypadat, ale funguje úplně jinak, než naše představa. Jaký je tvůj názor? My nadáváme, ale v tom 2Dčku, co žijeme, Jinka, já, muž a žena, nejsem homofrody, jo, že obou pohlaví prostě, jo, tak prostě tady ani nelze vlastně jakoby tu dokonalost nebo tu jednotu nějaký jakoby v té plnosti udělat, protože pokud by se nám to stalo, jo, tak tady přestáváme existovat. Tak nás to pinkne do jiného prostoru také země, ale jiného levelu, jiných vibracích, jiného vědomí a taky tam je člověk fyzicky, ale už je v jiné frekvenci. Mm-hmm. Takže to je prostě odpověď. Jo? A to, že to tady se také pinká, my jsme si sem proto přišli a chceme něco napravovat v tomhletom systému, to by ten systém přestal existovat. Jo? Takže buďme rádi za 2Dčko, já tomu říkám takový výcvikový tábor, třeba lásky. Je zajímavý, že spousta lidí si myslí, že žije ve 3D a vstoupáme do 4D. Je to upřímně tahle ta informace o... Ne fyzicky, ale svým vědomím. Ne fyzicky, ale svým vědomím. Může být napojený vlastně na tento systém, ale ne fyzicky. Fyzicky, kdybychom to začali žít v tomhletom, protože ty systémy 3D, 4D mají úplně jiné vibrace. Kdyby se to promítlo, tyto vibrace do fyzického světa,
tak by to tady spousta lidí úplně odkouřilo. To prostě, jakože určitý myšlenky existují jenom na nízkých vibracích. Prostě takový to ovlivňování někoho, prostě manipulace a další věci existují na nízkých vibracích. A kdyby tady fyzicky se projevily vyšší vibrace z této úrovně, tak tohle to se převibruje, schoří, ne schoří, převibruje. Prostě. A když se to převibruje, tak ta vibrace už neexistuje, protože tohle omezení nějaké manipulace jenom na nižších vibracích, prostě to přestane existovat. Takže bychom se tady, kdybychom byli ve 4Dčku, tak bychom se tady takhle spolu nebavili. Ve 3Dčku je to ještě trošku složitější, ale kéž by už jsme do toho 4Dčka co nejrychleji přestoupili. Já bych nevytyčoval zákonitosti, že je něco složitější, ale budiš. Ok, je to určitě diváci odpustí. Romane, jakými technikami ty uzdravuješ tělo? Protože, co jsem tak si o tobě načítala, tak spouštíš ozdravné procesy v těle. To je jenom tím, že se tam pustí energie, nebo ještě s tím potom nějak dál pracuješ? Je to o převibrovávání těla. Ale třeba bych měl říct ten můj osobní příběh, aby jako spíš bylo pochopeno, od čeho se vlastně jako odrážím. Tak povídej. Prostě v těch 90. letech vlastně jsem dělal všechno možný jako se zeleninou, ale byl jsem takový klasický autíčkář. A vlastně mě vůbec nějaký svět energií nebo meditací nebo něco takového vlastně jako nezajímal. A když, a já jsem o něm ani nevěděl, tak jak bych mohl vlastně ho najít. Jo? Prostě ta moje pozornost byla úplně někde jinde a úplně na jiných vibracích. A prostě jsem hodně cvičil a jak jsem cvičil, tak prostě třeba nevím, 1000 kliků, jako v kuse 1000 kliků, ale s tím, že při 500, vlastně jak člověk má tu ruku takhle, když ji ohne, tak si uzavře vlastně to proudění té krve, tak pak mu začíná odumírat. Tak vlastně pak je to, jak kdyby byl na gumových rukou, ale to je něco jiného. A furt jsem se snažil o to tělíčko, jako aby se regenerovalo. A někdo mi řekl, abych si sehnal psychovolkmen, v té době vlastně už existovali, který mě vlastně naladí mozkovou frekvenci do hladiny alfa. Tak jsem scháněl, žádný psychovolkmen nesehnal a kamarád mi poradil, že se mám dívat do holografického obrázku, který mi i přinesl, taková změť barev, člověk se na to dívá a vyskočí z toho nějaký jako 3D objekt. A když do toho budu 20 minut prostě se dívat, tak se dostanu do hladiny alfa. Říkám, fajn. Tak jsem si to vzal, dal jsem si to na takový stoleček malinký mezi nohy. Seděl jsem jako u toho v tureckém sedu. A koukal jsem se na to a vlastně ten obrázek se mi objevil, kousíček jakoby nad tím povrchem. A byla to jakoby váza, z toho byl vlastně stonek s nějakýma dvouma listama a velikánský kolaž okolo drobný lístky. Vypadalo to krásně i barevně, fakt jako pestrý barvy, žlutá, červená, modrá, zelená. Hezký. A slzely mi oči a vlastně v tu chvíli jsem se setkával vlastně s meditací, aniž bych věděl a tušil, co to je, s tou jednobodovostí, protože když tam přiběhl pohyb mysli, tak vlastně to smáznulo. Tak jsem to znova musel postavit. Takže jsem se už udržoval v nějaké jako koncentraci do té přítomnosti toho vlastně. A během chvilky se to tak nějak jako zafixovalo. A dostával jsem se do takového jako klidu, bylo to příjemné. A začal jsem si s tím hrát jako na tom stolu. A když jsem s tím posunul, tak už to jako nespadlo, drželo to. A nemusel jsem tomu dávat žádný úsilí. A najednou prostě mě napadlo zašelhat. Jak jsem zašelhal, tak vlastně to spadlo a vyskočila z toho jedna celá plocha, která už byla takhle vysoko, prostě, už nebyla prostě jenom centimetr nad, ale takhle vysoko. A ta váza s tou slunečnicí tam byla jako stopa do sněhu. Říkám, to je fajn, tak to už mi nikdo neuvěří. Tak jsem si tam
tu vázu, hladil to bříško jakoby prstem, procházel tu vrstvu skrz naskrz a tak dále. A bylo to tak jako příjemný, pak jako jak jsem se toho dotknul, tak jsem to cítil jako i tím svým tělem fyzicky. Říkám, to je zajímavý. Tak jsem ještě víc zašilhal a jak když ty dva obrázky se vezmou, sloučí, kde kruh, když se dva spojí dva kruhy, tak je tam taková jakoby kapka, která byla vystouplá a už to bylo víc složitější a dvourozměrný. Jo? A už to bylo ještě víc nahoře. Tak jsem si s tím pořád ještě hrál a vznikal fakt takový hrozně příjemný pocit. Tak jsem zašel ještě víc a najednou to vyjítlo, měl jsem to těsně před nosem. Ale vlastně už jsem tím šelháním, jak jsem šelhal ke kořenu nosu, vůbec neměl šanci vidět do šířky, ale vždy v tomto bodě do hloubky, tady do hloubky, tady do hloubky, tady, ale ne do šířky. No a bylo to příjemné, tak jsem to odložil, lehnul jsem si na záda, podepsal jsem si polštářem hlavu a koukal jsem vlastně jakoby na ty svoje nohy, které byly natažené přede mnou. A nejenom mi napadlo taky zašelhat a teďka vlastně ty chodidla z těch věc, jakoby další jakoby třetí nohu, tím šilháním. Tak jsem se snažil, že bych měl jako třetí nohu, která se mi bude zařezávat do prostřed těla. Říkám. A už to jsem cítil jakoby příjemný. Mě to tak jako všechno samovolně navádělo. A jak jsem šilhál, tak vlastně, aniž bych tušil, tak jsem vlastně aktivoval vlastně třetí oko. Nejdřív je to tlak, fyzicky přesvaly, jak se šilhá, že jo. Člověk tam soustředí svoji pozornosti, energii vlastně, se to pak za chvíli uvolní a rozleje a funguje to jak výtah pro rozproudění té energie. Což jsem nevěděl, jak jsem šelhal. A vlastně jsem se snažil vlastně jakoby to, ale jak dát, jakoby sjednotit jednu nohu. Ale jak jsem se snažil to dělat jako neustále nějakým tlakem, tak to nešlo, buď se to moc jsem to přešilhal, nebo nedošilhal. Takže to pořád takhle jezdilo. A pak najednou jsem se uvolnil, tak jsem vlastně uvolnil i to tělo, pustil jsem to a najednou to udělal cvak, jak když dva magnety, které se odpůzujou, jenom udělali se přecvaknou a jdou okamžitě k sobě. Byla tam třetí noha a vlastně já už vlastně se dostával do takové jakoby té správné meditace, aniž bych věděl, jak to funguje, že vlastně člověk nemá mít zavřený oči, ale má mít napůl zavřený a napůl otevřený. I směrem dolů vlastně a s tím šelháním. Říkám, fajn. A teďka najednou vznikla vlastně z ničeho nic přílivová vlna a začala jít úplně jak tsunami, prostě chodidlama nahoru a to teklo. Taky jsem si vzpomněl na Matrix, jak vlastně si vzal tu červenou pilulku vlastně a jak seděl před tím zrcadlem, oni to tam spustili a on se dotknul toho zrcadla a to zrcadlo do něho začalo najíždět a začal se mu zvyšovat tepová frekvence, to bylo v tom filmu. Takže přesně, nebylo to, že by se mi zvyšovala tepová frekvence mého srdce, ale začne se rozvibrovávat srdeční čakra. Ten, kdo neví, co se děje, tak někteří lidi skončili v nemocnici, my si mysleli, že mají infarkt. I ty, kteří vědí a už s tím jakoby pracují, tak se nechají překvapit v tu chvíli. A dostanou strach? Nedostanou strach. Mysl zautočí a podlehnou té mysli. Udělej něco, fyzicky se ti něco může stát. Musíš mít strach. Nepustíme tě nikam. Jo? Takže vlastně jsem věděl už, no nevěděl jsem, co se děje, ale bylo to jak tisíc orgazmů. Vyskočil jsem z toho, nevěděl jsem vlastně, co se stalo, nebo že by něco ve mně mohlo být prostě a tak dále, tak jsem z toho byl takový jakoby vyplašený. Nicméně vlastně to bylo příjemný, zjistil jsem, že se mi nic tak moc jako nestalo a vlastně měl jsem tam kamaráda, o kterém jsem věděl, že se o podobné věci jako zajímá a byl v Kanadě a měl tam nějaké zasvěcení s mistrem, kde vlastně se dostal mimo tělo, vlastně sledovali to tělo z vrchu, tam naproti sedí fyzicky a baví se. A vlastně ten mi některé věci jakoby objasnil, tak zhruba. No a tak jsem říkal, že to zkusím znova. No, ale tam prostě se stala jedna věc, se kterou jsem nepočítal, jak jsem už asi tím byl nějak jako na to připraven, nebo já nevím prostě, tak to prostě jako, když to řeknu fakt lidově, tak to vysmahlo nahoru. To nebylo, že vyletělo, to vysmahlo. Ani jsem to stačil zaregistrovat, tak jsem byl ve stavu, kdy když jsem stál, tak to bylo, podlaha byla plovoucí
a úplně měkká pod nohama, tak to jsem nedal, tak jsem se vrátil na postel, sednul jsem se do tureckého sedu a věděl jsem, že to je špatný. Že to je v háji. Protože už to nešlo stáhnout ničím, jako když člověk jako chce něco stáhnout dolů a snížit ty vibrace, jo, tu intenzitu, tak se vyzvrací, dejme to. Ale ono nešlo ani vyzvracet, nešlo vůbec nic, prostě jenom prostě se to dělo a neměl jsem šanci se tomu vlastně jakoby ubránit. Nicméně ty vlny lítaly nahoru, nejdřív tenký, pak se rozšiřovaly a rozšiřovaly a jak se začaly ještě víc rozšiřovat, skoro na celé tělo, tak už mi zašlo té zdobo. To najednou prostě, jak když někdo mi začne ťukat na čelo, úplně jako fyzicky, prostě a najednou bum a prostor. A přesně došlo na má slova, co jsem cítil a byl jsem totálně v háji. Byly tam pouze dvě možnosti. Jedna možnost byla, že prostě si něco fyzicky se mi fakt opravdu stane, protože ty vibrace byly tak hmatatelný, fyzický, mnohonásobně fyzičtější než nějaký kus nábytku nebo něčeho prostě. A v této intenzitě vlastně vznikal tam obrovský tlak, který jsem vlastně způsoboval já tím, že jsem nedokázal něco pustit. A vlastně bylo to vlastně to, čím jsem vlastně se rozhodl být. Roman, tohle to jsem, to nejsem, tohle to je moje plus, to je můj stín a tak dále, bla, bla, bla. A nejenom, když se něco takového rozpouští, jako ta osobnost, nebo ego, nebo osobnost, jo, něco, co vlastně je můj život, což vlastně žiju, a nejenom to tam nezůstane, tak co, jako smrt? Co? Jo? Takže člověk má tu tendenci to držet pod kontrolou, protože neustále celý život se snaží mít všechno pod kontrolou a pocit jistoty. A to je přesně, co v tu chvíli se začalo trhat. Druhá možnost byla propast, bezedná, fajn, skočit, nemáš nic pod kontrolou, vůbec nevíš, co se stane. Důvěra. Teď tam byly ty tlaky a teď jsem, a to jsem fakt fyzicky nedával, to nešlo s tím nic udělat. A neměl jsem na vybranou. No měl jsem na vybranou, ale člověk to nedokáže pustit, že jo. No a právě ten můj kamarád ke mně přišel a fakt mě jako zachránil, zjistil, co se děje, naklonil se ke mně a řekl mi prostě, že jsem to já, vevnitř, a že prostě nemám vlastně bojovat sám se sebou, že se mi nic ve skutečnosti nemůže stát a že to mám pustit a uvolnit se a přijmout sám sebe. Říkám, bláho, tak jsem se natáhnul. Ego mě zachránilo. Jenom bych řekl, že ego nedám dopustit. Ego má sloužit a ne nás ovládat. Ego mě zachránilo. Jo? Takže takový půd sebezáchovy. To ega, jdeš, pust. Tak jsem se prostě lehnul, pustil jsem to a v tu chvíli to bylo cvak a všechno bylo jen. Byl jsem v tom 14 dní. Z začátku to byl takový fičák, že prostě jsem opravdu brzdil takovým způsobem. No ale ze začátku, když se to otevřelo, tak to v této intenzitě nebylo takové, ale ta pak začala vlastně se otevírat. Takže rohlík, začal jsem se usmívat a teďka prostě jsem si nedokázal vysvětlit, co se stalo. Fyzicky. Všechno prostě no byl jsem doma. Jo. Všechno bylo stejné jako předtím, akorát ty lidi byli jiný. Ale opravdu jiný. Fyzicky. Oni koukali na mě, šel z nich klid, mír a světlo. Já jsem opět ležel a říkám, no tak to je váhy. A teďka vlastně jsem se koukal na toho, jak tam naproti mě jako sedí a teďka jsem chtěl něco jako říct. A to ego jemně ještě bránilo, říká, neříkej to, zesměšníš se. A já říkám, ale už. A říkám, ty víš, že já jsem ty a ty jsi já? A on, ano. Vstál, šel ke mně, opřel se vlastně rukama o tu postel
a začal mluvit i fyzicky a to a vůbec obrovský tok informací. To byl takový křičák a teďka vlastně já jsem se podíval na toho druhého a ten byl furt takový jízlivý, o všech si myslel, že prostě jsou omezenci a tak dále. A najednou z něho šel klid, míra, světlo. A já jsem se tomu úplně koupal, prostě to byla koupel v cokoliv, kdokoliv, co říkal prostě. A říkám, ty víš, já jsem ty, a ty jsi já, on, ano. A říkám, takže vy víte, že já jsem vy a vy jste já, ano. Teď jsem se otočil na tohle a říkám, a ty taky to víš, že já jsem ty a ty jsi já. A on, ano. A já říkám, ale já jsem tě viděl takového jako agresivního. Jak si došel, bouchal pěstí, on byl takový vyžitej typ člověka. Jo? A on říká, ano, tak si mě viděl ty. A říkám, ne, jak já jsem tě tak viděl, no ne, tak to je moc. Jako. A teďka se to začalo rozšiřovat. Jo? A já říkám, a co tady dělám, proč tady jsem? Protože tady chceš být. A já říkám, a teď to začalo. Teď se všechno, ty zdi fyzicky, začít úplně vlnit, úplně to do... Jak to jednotný pole vlastně všechno tvoří. A vlastně tady z flašky může být okamžitě jablko, takhle jenom, že se přetvoří vlastně propojení určitých částic v jinou strukturu a není zapotřebí, aby s tím něco měl společného čas. Prostě se to udělá hned. Jo. A tam jsem začal brzdit. To prostě to bylo co jsem absolutně odmítl a řekl jsem ne, jako rozhodný ne. To bylo opravdu, jak když jede auto na ledu a teďka prostě jedeš a jedeš pomalu. A před tebou stojí zaparkovaný auto a víš, že prostě se nechytáš, aby to zastavilo, že když to nebude jako rána, tak to bude pěkný strkanec. Tak prostě zařadíš zpátečku a šlápneš vlastně ten plyn až na podlahu. Tu chvíli začneš hrabat těma kolenama, těma kolama proti a normálně vyhrabeš prostě tím ledem prostě na ten asfalt, chytí se a hodí tě to naspátek, těsně předtím. Tak to jsem byl já a to se mi povedlo. Protože dostat se do stavu, kdy na něco pomyslím a fakt se to materializuje, to byla taková zodpovědnost, že prostě já jsem najednou se dostával do strachu, do této nízké jako do této níz, to nebyl strach, to byl, kdyby to byl strach, tak by mě to rozbilo. Nedokážu to popsat, co to bylo, ale prostě nepustilo mě to vlastně do toho vstoupit, protože fakt jsem na to nebyl připravený. Jo? A ta obrovská zodpovědnost na všechno ve tvým životě, prostě, jo? Zpětně, ve všech formátech, jo? Prostě někde ti prostě useknou hlavu tvý ženě a znásilní dceru prostě. A co jako vlastně, on se nic nestalo, ale vlastně ty jsi to tam všechno dal. Všechno jsi to tam prostě dal, ty sám. Dobře, tak tohle to si teďka tady dám prostě. Nikdo jiný za to nemůže. To je to nejhorší, jak furt někdo hledá vinu někde jinde, že se mu něco děje. Ale my jsme do toho šli tímto způsobem. Prostě tohle to prostě si tady dám a tady si ještě přidám tohle do toho nákupního košíku a tady ještě tohleto. Fajn. Takže nemáme se na co zlobit. Všechno je naprosto dokonalý. Kdyby to dokonalý nebylo, tak by existence přestala existovat. Tečka. Jo. No, takže jsem vstál vlastně z postele, otevřel jsem dveře a teďka i všude jako ostatní lidi, prostě, který byli třeba hodně nevrlí, tak prostě se to hledělo. A já jsem si říkal, tak co se vlastně stalo? Jako, jo? Jako, že v jeden moment existuje nekonečné množství možností, kdy vlastně tady jsem snědl houby, otrávil jsem se, tady mi vypumpovali žaludek, přežil jsem to a tady se mi nic nestalo, tady jsem se stal učitelem, tady lékařem, tady mechanikem, opravářem a třeba, dejme tomu. Existuje všechno. Jeden okamžik. Takže jsem se dostal do nějakého alternativního paralelního světa, kde vlastně všechno prostě všichni jsou osvícený a mě vítají jako posledního doma, na kterýho čekali. To úplně to je to rozkrájí na kousky. Jo. A říkám, to mi tak hodně jako intenzivně vylítlo, že vlastně mě to takhle, jakoby takhle
tam pinklo úplně těsně způsobem, protože mě všechny věci v životě se dějou fyzicky. Jako i se ženou, když jsem se setkal se ženou, tak co se dělali fyzicky za věci, jako se ženou velmi intenzivně samozřejmě. No, nicméně vlastně jsem si to nedokázal vysvětlit. Komunikovali jsme, chodili, všichni mi vyprávěli vlastně, jak co funguje a tak dále v této úrovni, ve které teďka se nacházím. Nicméně vlastně jsem nebyl na tuto úroveň vědomí připravený, protože moje žena přestávala být mojí ženou moje dcera mojí dcerou, že jo. A já to ještě neměl doprožitý, jako to není špatný. Já ještě si to chci prostě doužít tuhle tu hru, korně, kdy o nic nejde, jo. Takže jsem to fakt jako stahoval dolů a pak se mi to po těch 14 dnech podařilo stáhnout. Nicméně mi zůstala jakoby ta možnost a ty schopnosti určitý, protože to, jakmile to je takhle silně proštuchnutý, tak vlastně ten prostor tam je nějakým způsobem vytvořený, na kterým jsem zakempený někde, jakoby víš, že jo. A proto můžu se pohybovat mezi těma úrovněma toho vědomí. Vlastně já mohl jsem vlastně otevírat lidem vlastně jakoby vědomí. No a hned z začátku vlastně v té euforii toho nováčka, který prostě všem všechno chce ukazovat. Já ti ukážu, jak to funguje, prostě my, když se tady budeme bavit slovama a filozofiema, tak to tak může být a nemusí být. Podle toho, jestli s tím, co říkáš, srezonováváš a jsme v nějaké shodě, tak řekneš, jo, to je pravda. Ale nemusí to vůbec tak být. Nemusí to být pravda. Důležitý je prožitek, který prostě, když tam v horách existuje nějaký Ferrari červený, tak tomu jako může být, proč ne? Může se chovat tak a tak, ale dokud si do něho nesednu a neucítím vůni té kůže a nastartovaného motoru toho zvuku, tak vlastně nemám ten prožitek. A v tu chvíli tam pak vlastně se mění ta realita a je to fakt zafixovaný, jak kdokoliv přijde a řekne mi, že to je jinak, protože tady četl nějakou knihu a tam prostě nějaký filozof nebo nějaký, já nevím, svatý prostě tady prohlásil, že to je tak a tak. No není. Není. Protože já to žiju. Jo? Jsem bez vlastně, že by někdo si ještě vyžádal, že něco chce takového podobného, tak prostě ještě ležel, spál vlastně, tak jsem řekl, tak já prostě mu to jako ukážu. Ještě bych se vrátil k předchozímu, vlastně když jsem se vrátil po těch 14 dnech dolů, tak vlastně nikdo si nic nepamatoval. A když jsem s někým říkal, že jsme tady chodili a o tomhle se mluvili, tak vůbec nic nevěděli a mysleli si, že si z nich dělám srandu po 14 dnech. Tak to bych jenom k tomu dodal. Takže jsem tam potom lavíroval vlastně, co vlastně se stalo fyzicky. Jo. Takže co se týče jakoby toho, tak jsem vlastně to tam do něho jako nahustil a jemu se to otevřelo, že jo, on potom stál a rozsvítil se mu oči, ale zabarvil toto úrovní vědomí, na které vlastně byl. Četl tam někde Biblii a tak dále a řekl, že ho prostě v náručí pohoupal Ježíš Kristus. A já najednou jsem to zahlíd, z jakého patra to jde, tam dole. Že to je takový omezení, který si teďka dal. On se setkal sám se sebou. On se setkal sám se sebou a zabarvil to do toho vlastně, co četl. On to vlastně jako nežil, ale on to zabarvil tímhle tím způsobem, protože vlastně on žil to setkání sama se sebou, ale zabarvil to, že to byl Ježíš Kristus, který ho pohoupal v náručí. Dobře. A najednou prostě jsem zjistil, že jsem mu i celý život vlastně zkazil, že vlastně on odešel od své rodiny, od své dcery, mladé, malé, a skončil někde u církve a někde v klášteře. A já jsem teďka čekal, odkud mi přilítne ta facka. A žádná nepřilítla. A já jsem se divil a pak najednou přišlo to vnímání, najednou furt to přijde a člověk to vidí úplně přesně. Plné pravdě, že vlastně on si tady proto přišel a já mu to umožnil skrze sebe. A mně on poskytl tu nejcennější lekci hned na začátek
Při prvním užívání svých sil, neboli CDs, síly svého vědomí, že nesmím porušit zákon svobodné vůle. No, musím říct, ještě párkrát jsem se snažil porušit, to bych jako neřekl, že hned jako jsem začal podle toho fungovat. Ano, z 80%. Jo. 20% ještě jsem si ponechával jako na nějaký takový improvizace a taky to nedopadlo dobře. A začal jsem vlastně to nějakým způsobem žít a pomáhat vlastně otevírat to vědomí. A proto vlastně dělám jako i ceremonie, na kterých jako přes ten fyzický zážitek, kdy vlastně to se rozvibruje celé fyzické tělo vlastně a můžeme hmatatelně začít žít sami sebe tady a teď, protože nikde jinde neexistujeme než tady a teď. A někde tady a teď je někde jinde v nějakých jiných světech. Ne, to je tady a teď a to je ten nejvyšší svět. To je ten ráj, ve kterém chodíme se zavázanýma očima, nadáváme na všechno kolem a vůbec nevíme, kde jsme. A tady si to komplikujeme, děláme se tyhle věci a furt chceme unikat do nějakých světů. Tohle je nejkrásnější svět. A já říkám, že nás čeká a la Harry Potter, takový ty zhmotňováníčka, to začíná být potom radostnější, větší lehkosti, hravosti, radosti, že jo, lásce, že jo, tak samozřejmě, že jo, jinak ani do toho nelze vstoupit, že jo. Ta živost vlastně, to napojení vlastně otevírá, proto to nelze zneužít, jo. Protože aby člověk mohl tímto způsobem tvořit na těchto vysokých vibracích, tak zase na těch vysokých vibracích nejsou nízké vibrace, manipulace a dál. Furt by všechno, nikdy bych chtěl dělat ochranu před něčím, před čím, jenom buď, a nemáš se před čím chránit. Ty jsi tvůrce, no vlastně tvůrce, to je takové slovo, jako že jsme tvůrci, ve skutečnosti žádné tvoření neexistuje. Jako, protože kdyby se vytvořilo něco jiného, co vlastně jako tato, co vlastně jako není, tak na té hranici, kde by to nové začalo, tak by vlastně nekonečnost a věčnost skončila a stala by se omezenou. Takže všechno jest. Takže vlastně naše tvoření je výběr. My si jenom vybíráme vlastně v té pravdě vlastně sami ze sebe, protože já jsem čím vlastně, různý možnosti své existence a vlastně to nejkrásnější, o co nám jde, vlastně je neustále to probouzení. To je to, člověk se někde zadekluje a pak to udělá wow, do takové síly a člověk tam někde pláče a úplně ho to trhá na kusy a v různých formách vlastně. Užívat si života a probouzet se, že jo, o to nám jde, že jo. To jsou ty největší jako vály. Romane, když někomu spustíš ten ozdravný proces, věnuješ se mu potom i třeba po té ceremonii, protože z osobní zkušeností vím, že když se spustí proces, tak to není na hodiny, ale třeba na měsíce. Ono to jinak ani nejde. Vlastně máme i skupinky třeba, jak dělám třeba, ona to je jakoby škola spíš jako magie, ale je to vlastně škola toho vnitřního rozvoje, kde vlastně se učíme používat tu svoji sílu. Protože ono nestačí vědět, že máš, musíš to začít jako žít a vlastně používat. Jinak prostě ten paradox je, že i když máš, tak vlastně nemáš. Jo. Tak to začít používat, jenže mnohdy i ty, co to mají jakoby otevřený, tak vlastně stojí na místě, protože nenapadá jak nebo to. A ty musíš přijít a říct, hele, můžeš udělat tady tohle. Jo, a udělat, svat, a je to. Ty vláho, a už normálně začíná tvořit. A nebo by to mohlo být takhle, takhle a takhle. A já říkám, asi ukázat něco jiného. Ano, já říkám, a podívej se, a udělej tohle, a udělej to takhle a takhle. Jo, ono to funguje. Jo, a už to začíná aplikovat do té svého každodenního života, do té reality, kdy vlastně mi teďka říkala Bára Holcmanová, že její dvě děti se tam někde prali, starší s mladším, čtyřletým, a že to prostě není příjemná situace, když ještě něco někde děláš, potřebuješ pracovat. A musíš tam jít, dát tomu svůj čas, energii, pracovat s tím dítětem a blablabla, bla, bla, jo, a stojí to nějaký čas. Jenom přišla, podívala se na to a řekla, vytvářím prostor třeba klidu, nejvyšší vibrací klidu, teď. A celá ta místnost, kde byly, se naplnila vlastně vibrací toho klidu a jenom ještě chvíli postála a nejenom viděla, jak se to umiňuje, říká, hele, to funguje. A nejenom ten starý říká, hele, nebo to pojďme udělat tak, jak jsi říkal ty. A jdu si někam hrát. Říkám, paráda, a dělám si dál. Jo.
Takže nemusím být u toho absolutně jako přítomen, jak si někdo říká, musím tomu dát pozornost, aby se někdo léčil a tak dále. Nemusím vůbec tomu dát žádnou pozornost. Vytvořím prostor, ve kterém se to děje. Se souhlasem samozřejmě. Nepáchá se dobro. Je to nejhorší, to je ještě větší než zlo. Páchání dobro. Když nevím, jak něco funguje, tam nedohlídnu, tak mu nemůžu sebrat třeba nemoc, která mu má pomoct se posunout z toho místa, protože to je jediný možný prostředek, kam to vlastně až nechal do extrému zajít. Já mu to vezmu a on vlastně nedojde k té změně. A já vlastně jsem mu vlastně absolutně nepomohl prostě k nějakému posunu vlastně. Jo? Protože on na nic jiného neslyší. Jo? Takže člověk musí vědět a přijde tam pácha dobro, ale pojď, já jsem dobrý, já ti vezmu tu nemoc. Romane, my ti moc děkujeme za tvoje povídání, za tvé názory a za tvé prožitky. Moc jsme si to s tebou užili a držíme ti na tvé další cestě palce, aby to byla pro tebe ještě větší jízda. Jak si to ty samozřejmě nastavíš. Dobře, taky děkuju.